Vězeň Luboš Miko. Vás bych tu nečekal. No tak co je? Hele, 2 roky sedím, takže jsem nic neudělal. Sekám dobrotu, pane kapitáne, ostatně jako celý život. Kdo seká dobrotu, přece nedostane do životína. No, tak skoro celý život, ne. Chybička se občas vloudí, ne. Takže se cítíte jako oběť? Jedna věc je znásilnění fyzický a druhá mentální. Možná to nechápete, protože jste chlap, ale mužský vlastně pořád někoho znásilňujou. Popište mi, co se tenkrát stalo. Vzal jsem ho do kravaty a chtěl jsem ho bodlem. To jsme si tehdy vyrobili, že jsme do špičky zabrousili šroubovák bodnout do srdce, ale jak se cukal, tak ho nešlo trefit. Po chvíli se mi vysmíkl a začal utíkat, ale na poslední chvíli jsem ho srazil k zemi. Potom jsem mu vykop služební pistoli z ruky a zlikvidoval ho motýlkovým nožem. A hlavní motivací byly peníze? Jo, byli jsme doma rádi, že jsme splatili dluh, zůstalo nám něco. A pak najednou telefon, volá máma, že strejda je mrtvej, že podle policie ho někdo zabil. A ta hlava, ta je divná, protože když mi to říkala, pro mě to bylo, jako bych to slyšel poprvé. Jako kdybych ho nezabil. Vzal byste ty vraždy zpátky? Co chcete slyšet? Protože vy po mně chcete slyšet něco konkrétního. Já chci vědět, jestli je vám těch 2 líto. Jo, je mi líto, co se stalo, ale zpátky už to nevezmu, že jo? Tak co se po mně pořád vozíte? Ale proč ta brutalita? Co jste u toho cítila? Radost? To ne, spíš zadosti učinění. Bavilo vás to? Ty vraždy? Spíš mě bavila ta mechanika. Ty zákonitosti toho, jak někoho sundat. A nepřijde vám škoda, že místo možnosti žít venku strávíte celý život tady? Jsem vrah. Zabil jsem 3 lidi. Já jsem vlastně rád, že jsem tady. Že už nemůžu nic dalšího spáchat. Nahlédněte do myšlení sériových vrahů v novém audioseriálu Já vrah.